dneska nebude. Bude Klínovec. Takže zdravím všechny a vítejte u nového videa z Klínovce. Když se ráno přistanete a pojedete na Klínovec brzy, tak nemusíte čekat takovou frontu. Ráno je na sjezdovkách málo lidí a je tam krásný povrch. Sjezdovky jsou krásně uhlazené. Jako první jsem se rozhodl, že si sjedu sjezdovku Jáchymovskou, nejdelší sjezdovka na Klínovci. Máte i takhle pro vás, kterýho se chytnete, abyste se nemuseli odpichovat na dlouhý rovince. První sjezd jsem si opravdu užil, protože sjezdovka byla krásně uhlazená, bylo tam ještě málo lidí. A když sjezdovku sjíždím už trošičku později, tak už je tam hodně sněhu, je to zbouvlovatělý a nedá se tam jezdit. Zkušenějším lyžařům bych doporučil sjezdovku u Zabitýho, nejprudší sjezdovka na Klínovci. Sjezdovka u Zabitýho patří k mým nejoblíbenější, protože na sjezdovce je většinou málo lidí a nejsou tam takové fronty. Sjel jsem si sjezdovku a sjezdovku uzavřeli a začali ji tam uhlazovat, ale nevím proč, zdála se mi ještě dobrá. A v odpoledních hodinách jsou na Klínovci docela velký fronty. A pán to tady vyřešil a jde nahoru po svých. A paní se zapomněla lyže. A pak jsem se rozhodl, že půjdu do snowparku. No, moc dobrý nápad to nebyl, no, ještě jsem měl helmu, jinak by to pořádně bolelo, měli byste nosit helmu.